Krásných míst bydlení je stále málo, ale přeci jen existují. Chcete mít v blízkosti Hostýn, Louky, anebo panorama, které vidíte za mnou jenom minutu od svého domu? Tak pojďme se společně na ně podívat. A pod těmito krásnými panoramaty se nachází dům o dispozici 4+KK, jehož rekonstrukce se v současné době chýlí ke konci. Po vstupu do domu se nacházíme na dlouhé chodbě, jež je zakončena východem na zahradu a rozděluje dům na dvě křídla. V rodičovské části nalezneme prostornou koupelnu s toaletou, ložnici a momentálně vcházíme do obývacího pokoje s kuchyní, z které je možné vystoupit na krytou terasu. Až bude koupelna hotová, tak zde nalezneme umyvadlo, pračku se sušičkou, sprchový kout a toaletu. V dětském křídle nalezneme dva prostorné pokoje. Pozemek za domem nyní slouží jako skladiště stavebního materiálu, ale po dokončení rekonstrukce se to tady vyklidí a bude tady prostor pro posezení, trampolínu, bazén či nějaké drobné zahraničení. A na tomto místě budete parkovat své plechové miláčky. Pokud chcete být vlastníkem těchto klíčů právě vy, neváhejte mi zavolat a setkáme se tu spolu na prohlídkovém dni.